Jedna koza a ta měla kouzlátka. Jedno malé, druhé menší a třetí nejmenší. Jednou se máma koza vypravila do vsi na trh a kouzlátkům řekla. Mé, vrátím se až večer, děti, tak doma nezlobte, pěkně si hrajte a nikomu neotvírejte. Mé. Hlavně ne zlému vlkovi. Všem dala pusu na čumáček a byla pryč. Kůzlátka si hrála na jukanou, na mrkanou a na trkanou, když v tom se ozvalo. Buchy, buchy na vrátka, otevřte kůzlátka. To je televize. Vr a vr a vr. Ne, neotevřeme. Řeklo první kůzlátko. Ty nejsi naše maminka. Druhé kůzlátko řeklo. Naše maminka má hlásek jako vlásek, ale ty máš hlas jako hromovití. A ne. Třetí kůzlátko se přidalo. Nás neoklameš, vlku. Ne. To se ví, byl to vlk. Vztekle zavil. Však já na vás vyzraju, vy malí chytráci. A pak vás všecky sežeru. Vlk utíkal do vsi ke kováři. Nechal si upilovat jazyk, aby měl hlásek jako vlásek. A honem zpátky za kůzlátky. Buchy, buchy na vlátka, otevřete kůzlátka. Vl, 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 vl. Zvolal vlk tenkým hláskem. To je naše maminka. Řeklo první kůzlátko. To není naše maminka. Řeklo druhé kůzlátko. A to třetí, nejchytřejší řeklo. Ukaž nám tlapku, my se podíváme okýnkem. Vlk ukázal tlapu a kůzlátka se podívala. To není naše maminka. Řeklo první kůzlátko. Naše maminka má něžná kopítka, ale ty máš tlapu samý dráp. Řeklo druhé kůzlátko. A třetí kůzlátko křiklo. Nás nenapálíš, vlku. Zabil vstekle vlk. Odběhl a bylo ticho. A pak se ozvalo. Ťuky, ťuky na vrátka, otevřete kůzlátka. Mé a mé. To je naše maminka. Zaradovalo se první kůzlátko. Mami, to je dobře, že už jsi doma. Zaradovalo se druhé kůzlátko. A třetí kůzlátko řeklo. Maminko, dobýval se na nás vlk, ale my jsme mu neotevřeli. Máma koza jim všem dala pusu na čumáček a řekla. Mě. To jsem ráda, že mám tak chytré děti. A pak je podělila mrkvičkou a zelí. Mňam, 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 to byla dobrota. Rozlučte se z kůzlátky. Už je konec pohádky.